Strážníci v Českém Krumlově pohlídají domy v době dovolené. Budějovická akce zaměřená na bezpečnost silničního provozu přilákala stovky lidí. Městys Frimburg má za sebou další ročník tradičních slavností. Dobrý den u zpráv Jihočeské televize. Odjíždíte na dovolenou a bojíte se, aby váš dům nebo chalupu nenavštívil zloděj? V Českém Krumlově se o nemovitosti v době nepřítomnosti majitelů postará městská policie. Služba tu funguje bezplatně už 11. rokem ke spokojenosti všech lidí. Blížící se letní měsíce přidělávají vrásky na čele majitelům domů a bytů. Zloději totiž žádné prázdniny nemají. Spíše počítají s tím, že od moře toho lidé moc nezmůžou. Majitelé domů by tak měli požádat své blízké, příbuzné nebo sousedy o případný dohled nad nemovitostí. Pokud zjistí otevřené okno nebo nějak divně pootevřené dveře nebo i opravdu viditelný vyražený zámek, anebo jenom pohyb podezřelých osob kolem bytu či domu, aby mě okamžitě informoval a zároveň na nic nečekal a vytočil tísnovou linku policie 158, protože policisté samozřejmě prověří, zda se v tomto případě nejedná například o vloupání. V Českém Krumlově přispěchala majitelům domu na pomoc i městská policie. Dům, chatu nebo zahradu během dne či noci pravidelně zkontrolují. Službu nabízí bezplatně. Stačí se přihlásit a vyplnit předepsaný formulář. Objednávají si zejména lidé, kteří odjíždějí na delší dobu mimo domov, nemají příbuzní, kteří by se jim postarali o kontrolu jejich nemovitostí, majetku a tak dále. V některých případech však nemusí jít hned o loupež nebo trestnou činnost. Strážníci často odhalí například únik vody nebo plynu. O službu je hlavně v letním období stále větší zájem. František Kronajzl ji využívá pravidelně rok co rok. A to jak v letním, tak i v zimním období. V době, kdy tady kde kdo krade, si myslím, že to je vhodný. A vždycky rád použiju městskou policii na to, aby občas se zašla podívat, dokonce jim dovolit vstoupit i na zahradu, aby prohlídli okna, dveře a všechno, aby bylo v pořádku. Namátkově zkontrolujete jedno okno, prostě jeden objekt, jo. Při další kontrole se zaměříte zase na něco jiného, tak aby to prostě nebyl stereotyp. V případě, že by si to chtěl někdo vytipovat, tak aby nevěděl, kdy ta hlídka přijede a co se bude kontrolovat. Formulář se záznamem a výsledky kontrol strážníci předají majiteli domu po návratu z dovolené. Žádost najdete také na webových stránkách městské policie Český Krumlov. Vendula Kostohryzová, Jihočeská televize. Písečtí zastupitelé budou ve čtvrtek znovu jednat o areálu Žižkových kasáren. Dalšímu využití areálu brání spor města se společností Žižkov Center. Zastupitelé by měli rozhodnout o prodloužení termínu na předložení návrhu mimosoudního vyrovnání nebo o podání žaloby na určení vlastnického práva k nemovitostem v areálu. 1 milion 750 tisíc korun. Takový je rozpočet letošních slavností Zlaté stezky. V Prachaticích se uskuteční o posledním červnovém víkendu. Městu pomáhají s financováním slavností firmy, takže by Prachatice akci neměly dotovat. Oficiálním hostem slavností bude letos Helena Vondráčková. Cena vstupenek bude stejná jako v loňském roce. Pokud máte v šuplíku schovaný vlastní malý film, natočený ať už na kameru, fotoaparát nebo mobilní telefon, následující dva měsíce ho můžete přihlásit na festival amatérských a studentských filmů Černá věž. Autoři mají na výběr ze 7 kategorií, z nichž jedna je určena i pro amatérskou tvorbu dětí do 15 let. Do Českých Budějovic letos už po čtvrté zamíří desítky filmů od filmových nadšenců z celé České republiky. Bezpečnost v silničním provozu, zajímavé ukázky, ale i zábavu pro rodiny. To všechno nabídl den otevřených dveří v areálu Českobudějovického ústředního automotoklubu. Akce přilákala stovky lidí, které zaujaly ukázky práce záchranářů a dětské soutěže na dopravním hřišti. Vážná dopravní nehoda a zásah hasičů se zdravotníky. To byla pro návštěvníky akce nejzajímavější ukázka dne otevřených dveří v areálu UAMK. Na vlastní oči viděli, jak taková záchranná akce probíhá. Řidič zůstal zaklíněn ve vozidle a byl v podstatě v bezvědomí, takže ten zásah musel být poměrně velice opatrný. Zároveň ale rychlý a přesný. Hasiči použili hydraulické nůžky a kleště. Aby se k ženě v autě dostali, museli napřed odstranit dveře.
Potom nastoupili do akce zdravotníci. Zajištění základních životních funkcí, rychlé ošetření a převoz do nemocnice. Pořadatelé ukazovali, co všechno způsobí chyby řidičů. Vzhledem k té situaci, která na našich silnicích je, tak se domníváme, že každá akce, která by mohla přispívat k té bezpečnosti v silničním provozu, že je potřebná a že je nutná. Lidé si v simulátoru vyzkoušeli otočení auta přes střechu. Uvnitř se někteří připadali jako v automatické pračce. Je to nepříjemný, no. Když si představíte ještě tu rychlost, jakoby, když se vám to stane v nějaké rychlosti a přetočíte se, tak náraz potom nepříjemný. No. Rodiče s dětmi se ale v areálu také bavili. Nejvíce líbila tříkolová šlapací vozítka. Tátové se chovali jako kluci a maminky nezůstaly pozadu. Trikry byly velkým tahákem, stejně jako bungee trampolíny. Tyhle atrakce se líbily. Jsou tady dobrý trampolíny, tady ty super vozítka. Návštěvníci areálu si odpočinuli při prohlídce autoveteránů a starších soutěžních vozidel. Udržované vozy neztratily po letech nic na zajímavosti. No, nejvíc nám líbí tady Fiat. Děti ale ze všeho nejvíc lákalo dopravní hřiště. Jezdili na kolech, koloběžkách a v miniautech. Dozvěděli se, jaké vybavení by měli mít. Aby se naučili na dopravním hřišti dodržovat předpisy, aby se naučili sledovat dopravní značky. Pro bezpečnost dětí v silničním provozu je to důležité. Díky dopravní výchově školáci a předškoláci značky většinou znají. Hlavně pozemní komunikace a stopka a dej přednost jízdě. Komu kolo nestačilo, mohl se podívat na ukázku jízdy minibajků. Kluci ve věku 7 a 8 let ze Smržovy akademie tady ukázali svůj talent. Z nabitého programu akce nejen pro motoristy si vybral každý. Martin Štěpánek, Jihočeská televize. Obavy z průběhu frimburských slavností, které začínaly v pátek 13., se rozplynuly hned po jejich startu. Další ročník je za námi a ohlasy jsou pozitivní. Třídenní slavnosti městy se na břehu Lipenského jezera se letos konaly už po 15. 15 let není moc, ale není taky málo. To znamená, že můžeme říct, že těch 15 let jasně ukázalo, že to má smysl to dělat a že ta tradice tady vzniká. Pravidelní návštěvníci oslav se těší z každoroční účasti některých osobností. No já už se tady zkušeně hrál asi před těmi 10-15 lety. Tehdy se mi podařilo vzít všechny ošklivý, chlupatý, fousatý chlapy. A vytvořil jsem tady sbor mažoretek, takže vlastně tady všechny lidi znám a všechny zralý muži se ke mně hlásí. Snažíme se vždycky tu dramaturgii udělat tak, aby se to líbilo všem, veškerým generacím, to znamená od dětí, počínaje, až potom po naše babičky a dědečky. Během 3 dnů se návštěvníci dočkali koncertů různých hudebních žánrů, divadel, vystoupení školních dětí a studentských kapel, ohňostroje i bohatého doprovodného programu po celém Frimburku. Letos nám tady hráli keltská muzika, večer potom je zábava, v sobotu tradičně vždycky je hodně věcí pro děti, letos se hodně povedl Ivan Mádek. Kromě zmiňovaných tradičních hostů, ale organizátoři i letos přišli s několika novinkami. Novou podobu dostalo pódium a návštěvníci si vychvalovali kvalitní občerstvení. Ochutnat mohli například i pizzu přímo z pece od mistrů z italské národní školy. Ohlasu máme, jenom ty pozitivní, jenom krásný, víte co? Vždycky je to ovšem, nebudeme si nic nalhávat, počasí to umocní, takže tak letos vyšlo i počasí. Nenudili se ani ti nejmenší. Navštívit mohli dvůr starých řemesel na faře, některou z atrakcí nebo se pobavit s klaunem. Mám takový pocit, tady víc dětí, že to je víc k dětem a k rodinám, že to spojuje rodiny a že takový hrozně je to optimistický. Dává takový krásný, kladný náboj. Irena Mikšová, Jihočeská televize. V Českých Budějovicích se dokončuje výstavba Jihočeského vědecko-technického parku, místo pro navazování pracovních vztahů mezi akademickými subjekty a podnikatelskou sférou. O rozsáhlém projektu a jeho nákladech se dozvíte v následující reportáži. Výstavba druhé etapy Jihočeského vědecko-technického parku se blíží do finiše. Nové prostředí bude plnit funkci podnikatelského centra, které bude disponovat kancelářskými prostory a laboratořemi. Ten projekt je výjimečný tím, že nabízí budoucím zájemcům plně vybavené prostory vlastně ušité na míru, budou vybavené laboratorní technikou, vším potřebným, co je třeba k tomu, aby mohlo dojít k ověřování výsledků vědy, výzkumu někde v praxi. Takže ty prostory by měly zároveň sloužit i k tomu, aby právě byla navázána spolupráce mezi akademickými subjekty, ať už je to Akademie věd, vysoké školy a tou podnikatelskou biznisférou.
K dispozici bude 1880 metrů čtverečních a sídlit zde může až 30 firem. K dnešnímu dni již máme nasmluváno obsazení části prvního patra, včetně technologické haly, a část třetího patra, a jednáme s dalším nájemcem, který máme zájem o laboratorní prostory ve druhém patře. Projekt finančně podpořila Evropská unie a Jihočeský kraj. Náklady na odkup pozemků a nemovitostí přesáhly 10 milionů korun. Vlastní výstavba komplexu pak stála 73 milionů. Očekáváme, že konečné náklady budou něco kolem 120 milionů. Vědecko-technický park vytvoří vhodné podmínky pro rozvoj technologicky orientovaných firem, které mohou přinést mnoho pracovních míst a přilákat do regionu nejen firmy z celé České republiky, ale i ze zahraničí. Pro Jihočeskou televizi Jindřich Martínek. Ze zpráv Jihočeské televize je to vše. Přeji vám hezký zbytek dne. Česká průmyslová zdravotní pojišťovna je třetí největší pojišťovnou v Česku. Pečuje o víc než 1 200 000 pojištěnců. Jsme zdravotní pojišťovna, která je finančně stabilní, která dokáže zajistit svým pojištěncům péči po celém území České republiky. Česká průmyslová zdravotní pojišťovna nabízí řadu zajímavých produktů pro ženy, muže i děti. Ten nejčerpanější a nejuniverzálnější produkt, tak je to příspěvek na očkování, který mohou využít všichni. Pro nové klienty pak pojišťovna připravila aktuální mimořádnou nabídku, díky které mohou získat navíc 1 000 korun na prevenci. Mohou to využít na volně prodejný sortiment v lékárnách, na nějakou pohybovou aktivitu nebo třeba na dentální hygienu. Pokud byste se chtěli stát klientem České průmyslové zdravotní pojišťovny, máte nejvyšší čas. Tak abyste jim mohli být od 1.1. příštího roku, je nutné vyplnit registrační list do konce června. Když to nestihne do 30.6., tak má termín dalšího 30.6., což znamená, že na tu přeregistraci bude čekat rok a půl. S přeregistrací vám pomůže proškolený personál na kterékoliv pobočce, nebo můžete vyplnit elektronický formulář na stránkách www.cpzp.cz. Navštivte enogastronomické přehlídky, které se konají ve dnech 20. a 21. června v Prachaticích. Potřebujete taxi? Volejte 14 014 nebo 800 14 15 16. Volejte taxi Budějovice. Do Studia Z jsem si tentokrát pozvala herečku a skvělou dabérku paní Simonu Postlerovou. Paní Simono, vy jste z herecké rodiny, tatínek i maminka byli herci, tatínek i režisér, váš bratr je herec. Je to výhoda mít rodiče herce? Jako v souvislosti, že jsem se taky na tuto profesi tak vlastně dala. No, vlastně, já si myslím, že vlastně ano. I když jsem byla malá, tak mě to docela vadilo, že byli pořád pryč, protože to je ta újma a to je to vlastně nejhorší pro malé děti z bráchu, jsme byli pořád sami. Nicméně, to prostředí bylo něčím tak zajímavý, že vlastně vám to takzvaně nedá. Takže jsem se teda vydala, i když jsem nechtěla od začátku, ne v žádném případě, to ne, ale přece jenom to asi něco zaselo a mně se to vlastně strašně líbilo, to, o čem si povídali, jak byli něčím zajímavý i šílený samozřejmě. A přitahovalo vás i nějaké jiné povolání? Třeba chtěla jste chvilku alespoň dělat něco jiného, nebo bylo jasné, že budete herečka? Ne, jako jasný to nebylo, ono co je jasný, že jo, ani teď snad jako člověk pořád vlastně svým způsobem pochybuje, ale to myslím vážně. No, takhle vám to řeknu, prostě člověk je na nějaký základní škole, potom je na gymnáziu a já jsem měla ráda jak takzvaně tu školu a to studium a bylo to takový bezstarostný,
A moc jsem o tom nepřemýšlela, čím chci být. I ta doba byla taková, že vás nikdo do ničeho netlačil. A ne, jo, žádný ambice vlastně, protože jsme byli docela spíš jako ututlávaní. To, což je pravda, jazyky, jo, neměli jsme dostup k jazykům a nic. Nicméně mě spíš se líbilo lékařství třeba, jo. Protože něco takového hezkého, vonavého, čistého a přitom, že to má jako nějaký smysl, velkou hodnotu. No, byť jsem se učila docela dobře, ale ne, na to bych neměla. A přeci jenom to potom to převládlo. A převládlo i to, že jsem v těch 17, 18 před maturitou nějak začala jaksi víc a víc číst a hlavně právě i básničky a tak jsem si to tak nějak jako i v sobě i říkala a měla jsem nějakou zvláštní jako představivosti a tak jsem si říkala, potom by mě to možná i bavilo, tak to zkusím. Ale bylo to opravdu ve vší takový, jako dalo by se říct, úctě k tomu povolání, protože vůbec jsem neviděla nebo nehledala, do dneška nehledám, prostě, jak bych to řekla, pozlátku a takovou tu známost nebo tak. Je to vlastně velmi těžký povolání, ale strašně krásný. Strašně. A co vás na něm nejvíc baví? Co vás i po těch letech dokáže natchnout? No právě. Takže vlastně se člověk setkává s různými texty. A skrze ty texty, zajímavý teda, musí to být dobrý, ale většinou jsou to krásné hry a krásné role. Právě sama ze sebe se vlastně nějak jako vyjádřit, jo. A když ty lidi třeba ani nedutají, anebo se potom zasmějou, to je důkaz, že s vámi prostě takzvaně souhlasí, nebo s vámi jdou, to znamená, já je oslovuju. A zároveň oni oslovují mě, protože to je dialog s divákem. To není jenom, to je vlastně takové, jak vždycky říkám, trialog, to znamená i s partnerem na jevišti, ale zároveň to člověk vysílá prostě do těch lidí nebo k těm lidem a ty lidi, když s vámi jsou a to cítíte, tak je to velký, bych řekla, jako obohacení, nakopne vás to, dá vám to velkou energii, ale je to i takový potvrzení, ano, má to vlastně smysl, protože jako je fakt, že si občas řeknu, má to smysl to herectví, mě to sice baví, já se sice jako vyventiluju nebo prostě třeba nějaký emoce ze sebe dám, ale potom ty lidi jsou šťastní a když vám to řeknou i nebo napíšou, tak ano, tak třeba buď jsou šťastní na okamžik, nebo jsou šťastní třeba pár i dní a mají lepší náladu nebo pocit. A to je tak, to je k nezaplacení a ten smysl to má a to je prostě skvělý. Vy jste už na Damu účinkovala v Národním divadle, pak jste dostala první angažmá právě tam. Mm-hmm. Jak jste se tam cítila? Nádherně. Helejte, 20-letá holka, která tam má už ze začátku vlastně docela velký role a potká se tam s těma absolutníma tehdy špičkama. Jo, od pana Hrušínského, přes pana Kemra, pan Ráš, pan Lukavský, pan Růžek, pan Brabec, Boris Rezner, Vašek Postránecký, Lojza Švehlík, nádhera. Jo, tak jsem tam byla tak jako princezna, opravdu. Ale hlavně si vážím toho, že byli i jako pánové nároční. Jako ne, že teda přijde nějaká jako dívka a tak nějakou jako holčička, že ne. To si pamatuju, měla jsem v jedné hře, Marco Polo se to jmenovalo, docela velký dialogy s panem Hrušínským. A tak jsem byla samozřejmě ještě, jak se říká, vrtule a taková jako nadšená, respektive až moc možná nadšená. No prostě tak. A velký prostor. A pan Hrušínský, klid, Simono, jenom odpovídej. A to bude ono. Ano? A je fakt, že to je jedna z velkých rad. Žádný, že ty člověk hraje sám se. Ne. Hraje s druhým. A stačí je. Ne, to nestačí samozřejmě. Nicméně je to úžasná rada. Dívej se mi jenom do očí a jenom mě odpovídej. Ano? A já, a ono to potom fungovalo. Teď už jste řadu let v divadle na Vinohradech. Jak tam se hercům žije, dýchá a tvoří? Já bych řekla podobně. Já to tam mám moc ráda. Cítím se tam opravdu jako v rodině taky. Já jsem takový typ právě, že jsem ráda, že jsem ve stálém angažmá. Občas ano, hostuju, občas právě zájezdový představení a setkám se tam s jinýma lidma, ale ráda se vracím domů. Je to, jsem taková domácí puťka, dalo by se říct. Jak jste se dostala k dabingu? Protože to, řekla bych, je vaše královská disciplína. Děkuju. Dabing miluju, no, jako hodně. No. Jak jsem se dostala? Dostala jsem vlastně, jo, ano, dostala jsem první
roli. A vůbec jsem s ním neměla zkušenost. Jako s tou takzvaně disciplínou a tou vlastně technickou jako záležitostí. A dostala jsem hlavní roli, měla jsem dabovat Audrey Hepburn v Snídani u Tiffanyho. No. A teď já jsem... To byla úplně první naše role ano, v dabingu. Ano. A já říkám do telefonu, pane režisére, Zdeněk Štěpán to režíroval, pane režisér Zdeněk Štěpán, který mimo jiné výborný to dabe, jako pan režisér dabinku, dělá mimo jiné Simpsony, že jo, režíruje tak to, aby diváci věděli. No a to, a já jsem říkala, pane režisér, já to ale neumím, já děkuju za důvěru, jako, ale já to neumím technicky, já jsem se s tím ještě opravdu nesetkala. A on, klid, klid, to půjde, dáme si víc času, to půjde, to půjde. Tak mě zasvětil do toho, teda technického zázemí, to znamená na uši, že jo, sluchátka, koukat na obrazovku, koukat zároveň na ty kódy a zároveň teda na češtinu. Takže takhle blikáte očima a nevíte vlastně kam dřív. Nicméně mi to docela šlo rychle, nějak jsem to docela rychle pochopila, musím říct. Tak jsem teda to nějak oddabovala. No, teď jako zpětně bych to, když jsem to občas viděla, trošku změnila jako ve výrazu vůči té skvělé herečce paní Audrey Hepburn. Nicméně není to tak špatný, zas tak si myslím. Ale měnila bych. Cítím, protože člověk sám sebe zná, že jsem někdy byla taková nervóznější, než by to chtělo. A měla jste možnost podívat se dopředu na jednotlivé ty scény, anebo jste rovnou zasedla a rovnou jste jel? Ne, samozřejmě, tak to je samozřejmě. To je právě ten základ jako toho dabinku, že tak to by bylo až neprofesionální, no to by bylo, to nejde. Naopak podívat se, o čem to je, jakým tembrem mluví, jakou má náladu zrovna, kouknout a pak do toho jít. No, to je jasný. A ten kolega herec, který tam hraje třeba partnera v jedné scéně, ten je vedle vás a dabuje také, nebo je to nějak oddělené? Tehdy jsme to dabovali spolu, ale tehdy byl dabing o tom, že ve studiu byli dva lidi, ale někdy taky šest. A my jsme se takhle bačkali a někdo třeba dělal nějaké rozesmívačky, tak protože jsme se nemohli zasmát, že? Tak jsme na sebe, pan Rezner, že? Boris, ten nás neustále ušahával, tak my v tichosti jsme ho plácali a tak jako v uvozovkách, že jo, neošahával, ale prostě naznačoval a prostě bylo to vždycky hrozně milý a vtipný a bezvadný. No, ale teď už je to tak, že jste takzvaně vytočený, to znamená ne vytočený, ale vytočený, takže jste sama v tom studiu a máte jako sama na sebe, čas sama na sebe, což je dobrý. A v uších už máte partnera, který je nadabován. Jo, takže je to dobrý. A když jste první, tak jste první. Takže zase ten partner vás slyší. Takže je velmi důležitý si číst, ale ono vždycky, ale prostě na co odpovídáte. Jo, taky. Jo, a když ho máte v uších, tak víte. A když ho nemáte v uších, tak abyste neřekla, on vám třeba řekne, to je hezká sukně. A já bych odpověděla, ano, máš pravdu, to je hezká sukně. Místo, ano, děkuju, je to hezká sukně. Jo, a to jsou ale úplně ty nejzákladnější věci, to znamená ta intonace, respektive logika věci, a to je to úplně největší základ. Ale vlastně radost je z toho dabinku, že člověk umí nejenom, nebo umí, já to miluju, do té herečky jít, do té nálady, do toho jejího, do té její energie, totiž to je taky hrozně důležitý, v jaké energii je, v jaké třeba rychlosti. A taky pak, když je to humorná věc, tak udělat i ten smysl pro humor. A to je nejtěžší v dabinku, protože je to v jiný řeči, že jo? A udělat i to, aby to bylo vtipné. Přejeme vám, ať jste nejzářivější stále, kdykoliv jste na jevišti a budeme se těšit na všechna setkání s vámi, ať už v televizi, na divadle nebo kdekoliv jinde. Mějte se moc hezky. Paní Simona Postlerová ve Studiu Z. Pohodový den, vítejte u vysílání Jihočeské televize, jsme rádi, že jste s námi. Pojďme teď na kulturní tipy. První dnešní pozvánka je do Českobudějovického sudu, tedy na půdu Studentského univerzitního divadla. To má ve čtvrtek na programu promítání dokumentárního filmu Všichni spolu. Nudně znějící schůze je ve skutečnosti fascinující setkání osmiletých dětí, které každý týden sami vedou porady, aby probírali situaci ve třídě a sami našli dohodu při řešení problémů.
Všichni milovníci dobrého pití a jídla by neměli chybět v Prachaticích, kde se bude o víkendu konat přehlídka s názvem Sýry, ryby a víno. A už z názvu je jasné, co se bude ochutnávat. Okusit budete moci na 90 vzorků sýrů z kravského, kozího a ovčího mléka, přes 150 vzorků vín ze 30 vinařství z Moravy, Čech i sousedního Rakouska. A připraveny budou i speciality z tradičního kapra, štiky, sumce, pstruha nebo sivena. V sobotu můžete s dětmi vyrazit do zoologické zahrady Ohrada na Hlubokou, kde si užijete další zábavný den. Připraven je pro vás program plný legrace a předvedou se vám i záchranáři. A samozřejmě přijede i slavná osobnost. Která celebrita to bude tentokrát? To bude velké překvapení. V neděli a v pondělí se otevřou dveře golfového rezortu v Hluboké nad Vltavou, a to jak široké veřejnosti, tak především dětem a handicapovaným. Akce, kterou pořádá Česká golfová asociace handicapovaných, má za cíl představit golf nejen jako terapii, ale především jako sport bez bariér. K ruce vám budou cvičitelé a trenéři handigolfu, kteří přizpůsobí tempo vašim potřebám. Přijedou také 4 reprezentanti s různými druhy postižení, včetně hráče, který používá speciální golfový vozík. Přeštěnice u Milevska se už brzy změní v jeden velký taneční parket. Už v pátek 27. tu totiž opět odstartuje dvoudenní hudební festival. I letos bude program nabitý k prasknutí. V pátek bude hrát například Divokej Bill nebo MiG-21, v sobotu Olympici, Arakain, Škvor, Sto zvířat a spousta dalších. Tipy pro volný čas jsou za námi. Já vám přeji hezký den, mějte se krásně a budu se na vás těšit zase u dalšího vysílání Jihočeské televize. Narodil se v Praze, vystudoval Damu a nejprve hrál divadlo. Pak se stal redaktorem a také dramaturgem. Začínal jako hlasatel zpravodajství. Byl také redaktorem Mladé fronty i šéfredaktorem Ohníčku. Do paměti diváků vstoupil jako moderátor oblíbených televizních soutěžních pořadů Riskuj nebo Bingo. Několik let pracoval také v Českém rozhlase v Českých Budějovicích, psal a natáčel své vlastní pořady. Jeho hlas patřil například k písničkám pro radost. Dnes žije v jedné jihočeské vesničce nedaleko Českých Budějovic. Jan Krasl. S jakým zážitkem máte spojené jižní Čechy? Já v jižní Čechy mám mnoho zážitků a jeden hezčí než druhý. Zachránil jsem třeba tonoucího tady. Já byl zaměstnán na Lipně, dělal jsem na Jeníšově šéfa vojenský zotavovny a viděl jsem, že se tam někdo topí, tak jsem mu zachránil. No. To je hezký zážitek. V jižních Čechách by prý chtěl žít každý. Myslíte si to i vy? Určitě. Určitě a možná, že bych volil mezi, já nevím, no, Kanadou a jižními Čechy. Umíte relaxovat a pokud ano, co je váš největší relax? Můj největší relax je lehnout si do lehátka na sluníčko a u toho tlouct špačky. Jakou největší lež jste kdy řekl svým rodičům? Asi, že jsem chytrý chlapec. Co byste vzkázal našim politikům? Ať jdou od válu. Kdybyste mohl být na týden kýmkoliv na světě, koho byste si vybral? Asi já nevím, asi vás, Ivanko. Co vás dokáže opravdu potěšit? Dobré jídlo, dobré pití, hezkýho šlofíka a krásná žena. Umíte vařit? Jej, a jak? Jakou roli ve vašem životě hrály a hrají ženy? Velkou, proto jsem se taky rychle rozvedl. Co je vaší největší zálibou? Teď už nic, teď už jenom třeba si zahrá mariáš a zajít s kamarády do hospody. Přijměte pozvání na slavnosti pětilisté růže do Českého Krumlova. Můžete se těšit na historický kostýmovaný i ohňový průvod městem, historický trh i na slavnostní ohňostroj. Nebudou chybět ani rytířské turnaje a zábava pro děti. Více na www.slavnostipětilisteruže.eu. Chcete se naučit tancovat? Zapište se do kurzu na nový školní rok. Taneční centrum MOVE 21. www.move21.cz.